Tak jo. Ty debile. Taky to nemám rád, když mě nějaká fotí. Jsem zvědavý, jak to na tom YouTube vydrží, ty vole, s tím fuckerem. Hele, za jeden den 1 000 000 zhlédnutí. Ty král. Čo na tu morálku pracovní, sledujte. Plus. Či to je morálka, ty vole. To bylo tak slyšet. Ty mi aj to odespoval.